vítám vás u čtvrté hodiny matematiky, ano, čtvrtá hodina matematiky, kde se budeme věnovat jednotkám, jak jsem slibovala ve třetí hodině, kde jsme probrali délku a my se dneska budeme věnovat času. Tak čas je náš pro někoho přítel, pro někoho nepřítel a tak bychom měli vidět už, že jeden den má pro nás 24 hodin. A jedna hodina má 60 minut a jedna minuta má 60 sekund. My se ještě doučíme k tomu navazovat. Takže jeden den má 24 hodin. 24 hodin má 1440 minut. To znamená, že jeden den má 1440 minut. A má 86 400 sekund. 86 400 sekund. Jedna hodina má 60 minut a 3600 sekund. A jedna minuta má 60 sekund. To už umíme. Tak. Pro zopakování. Pořádně si to prohlídněte. U toho si otevřete pracovní sešit na straně 10. Pracovní sešit, strana 10. Připravte si tušku, popřípadě gumu. Budeme se věnovat cvičení číslo 2. Tabulku schovám, to už bychom měli umět. Umíme násobilku, tak si se všem poradíme. Cvičení číslo 2 na straně 10 a máme převést zase na dané jednotky. Píšou v prvním příkladě, že máme 360 sekund převíst na minuty. 360 sekund, kolik to je minut? My víme, že jedna minuta má 60 sekund. Když to otočíme, tak 60 sekund se rovná jedné minutě. A to my máme tady. 360 sekund, máme zjistit, kolik se rovná minut. 360 vydělíme 60, a to je 360 děleno 60. 360 děleno 60 je 6. Takže 360 sekund je 6 minut. Další. 120 sekund, akorát jsem změnilo číslo, máme převést zase zpátky na minuty. Takže 120 sekund je několik minut. Kolik? Zase dělíme 120 děleno 60. 120 děleno 60. A to jsou 2 minuty, výborně. Třetí příklad. 4 minuty se rovná kolik sekund? Tak. 4 minuty se rovná několik sekund. Tak jedna minuta má 60 sekund a 4 minuty budou mít kolik těch sekund? Vynásobíme 4x 60 a dostaneme výsledek. 4x 60 je 240, takže 240 sekund. 3 hodiny máme převést na minuty. 3 hodiny máme převést na minuty. Jedna hodina má 60 minut. 3 hodiny budou mít kolik těch minut? Zase pomůžu, když vynásobíme 3x 60, tak dostaneme výsledek. A 3x 60 je 180 minut. Takže 3 hodiny se rovnají 180 minutám. Teď máme 285 minut převést na hodinu a minuty.
285 minut převedeme na hodiny a minuty. Takže 285 minut převedeme na hodiny a minuty. Tak říkáme si násobky 6 nebo 60. 60, 120, 180, 240, 300. To už jsme moc. Takže 240, to jsou 4 hodiny a dopočítáme 285 minus 240. Čtyři hodiny a 45 minut. Tak další příklad, 305 minut. Zase, kolik je hodin a kolik je minut. 305 minut, kolik je hodin a kolik je minut. Je to to samé, zase musíme počítat. Minutách, takže 60, když je jedna hodina, mám 60 minut, počítáme 60 plus 60, dokud se nedostaneme k 5 hodinám, 5x 60 je 300 a zbyde nám tam 5 minut, takže 305 minut se rovná 5 hodin a 5 minut. 91 minut se rovná několik hodin a několik minut zase. 91 minut se rovná několik hodin a několik minut. Tak jedna hodina má 60 minut, to víme, takže odečteme 91 minus 60, dostaneme jednu hodinu a 31 minut. Ještě poslední příklad si zkusíme spolu. 115 sekund převedeme na minuty a sekundy. 115 sekund převedeme na minuty a sekundy. Jedna minuta má 60 sekund. 60 plus 60 je 120, ale my máme 115, tak 115 minus 60. Tak 115 sekund je 1 minuta a 55 sekund. Zbytek cvičení zkusíme za domácí úkol. Teď všechno zavřeme. Já vám sem zkusím dát takhle tahat, nebo já ho budu držet asi. Já ho budu takhle držet. Tak. Prohlídněte si ho. Kdo by si nevěděl rady, tak se sem vždycky může vrátit. Já to teď schovám a zkusíme si malej testík. Tak, máme převést 1 hodinu a 35 minut na minuty. 1 hodinu a 35 minut. 1 hodinu 35 minut máme převést na minuty. Na 35 minut se rovná, tohle to už schovám, abych vám už neradila, tak 1 hodina 35 minut se rovná 95 minut. Proč? Protože převedeme 1 hodinu na minuty, 1 hodina má 60 minut, přičteme k těm 60 minutám těch 35 minut a dostaneme 95 minut. Tak, 2 dny.
dny, kolik má hodin. Takže jeden den má 24 hodin, tak dva dny. Mají. Čtyřicet osm, dvacet čtyři krát dva je 48. Ten, kdo to nestíhá, video si může kdykoliv zastavit, zamyslet, pak si podívat akorát na výsledek. Tak, 6 minut, kolik je sekund? 6 minut, kolik je sekund? 6 minut je kolik sekund? Tak 6 x 60 je 360. Kontrolu. 3 hodiny. Kolik mají minut? 3 hodiny. Kolik mají minut? Tak 3 hodiny. Krát 60 je 180. 3 hodiny. Krát 60 rovná 180 minut. Tak 8 minut a 4 sekundy. 8 minut a 4 sekundy. 8 minut a 4 sekundy. 1 minuta má 60 sekund, tak 8x 60. Je 480 plus 4 je 484 sekund, takže 8 minut a 4 sekundy mají 484 sekund. A poslední, 300 minut je kolik hodin? 300 minut je kolik hodin, když 1 minuta, když 60 minut je 1 hodina, tak 300 děleno 60 je 5, takže 300 minut je 5 hodin. No, tak jsme to zkoušeli dneska nějak moc rychle. Já vám zopakuji, co je za domácí úkol. Na straně 10, cvičení 2, dopočítat poslední sloupeček, kde jsou 4 příklady, a poslat ke kontrole. Tak, mějte se hezky. A zase snad brzy, doufám, že už se uvidíme brzo ve škole, když ne, tak zase takhle na online výuce. Mějte se krásně, užívejte sluníčka a zase někdy ahoj.